Dobrý den, já vás srdečně vítám u dalšího videa o technické analýze akcí, kterou vám přináší portál FXStreet.cz. Já se jmenuji Martin Klas, budu vás dnešním videem provázet a dnešní video bude inspirované současným fotbalovým mistrovstvím Evropy a podíváme se na akcie společností, které toto mistrovství sponzorují. V dnešním videu konkrétně se podíváme na akcie společnosti Adidas. Tyto akcie už jsou dva roky v růstu, takže se zamyslíme nad jejich dalším potenciálem. Dále se podíváme na akcie společnosti Coca-Cola, které se nacházejí na velmi důležité rezistentní zóně, takže se budeme zajímat o to, jestli dojde k průrazu a nebo od k odrazu. A na závěr dnešního videa si dáme jakou specialitu a podíváme se na akcie konkrétních fotbalových klubů, což může být pro některé z vás diváků třeba zajímavá inspirace. Pojďme už se přesunout do platformy TradingView, ať se na jednotlivé trhy můžeme podívat. Akcie společnosti Adidas se od konce roku 2022 podují v poměrně jasném uptrendu, že ten trh tady provedl menší konsolidaci, je zcela v pořádku v těch dlouhodobých trendech a v současné době reaguje na ne úplně jasnou, zřetelnou, rezistentní zónu, tím, že ten trh trochu oslabil. A tady jsem chtěl poznamenat jednu důležitou věc. V okamžiku, kdy ten trh vytvoří nějaké swingové maximum, jako v tomto případě, anebo alternativa swingové minimum, tak na těchto úrovních obvykle vstupují dlouhodobí obchodníci, investoři a vzniká na tom vrcholu momentu. V okamžiku, kdy se ten trh rozjede z nějakého swingového maxima nebo minima, tak obvykle ty první supportní, případně rezistentní zóny nefungují. Ten trh jak má momentum, tak tady ty zóny proráží. A obchodního hlediska je tohleto samozřejmě velmi riziková záležitost a je to jedna z velkých nevýhod právě pullbacků, které počítají s menší korekcí na support a potom pokračování v dlouhodobém trendu. A právě akcie společnosti Adidas teďko možná budou vykazovat ty tendence k toho vznikajícího momenta, takže tento sapot může být o něco rizikovější. Každopádně ta nejbližší rezistence se nachází okolo ceny 250 euro za akci. Je to samozřejmě rezistence tvořená tímto blokem objednávek, kdy trh konsolidoval. A tohle je ta hlavní rezistence. Samozřejmě v současné době nevíme, jestli ty akcie touto současnou korekcí otestovaly rezistenci, což znamená opět klesá validita té rezistence, protože je částečně možná i otestovaná. A v případě, že by ten trh prorážel na vyšší hodnoty, prorazil by tu hodnotu té rezistence okolo těch 250 euro, tak teprve potom můžeme uvažovat o nějakém dlouhodobějším uptrendu i třeba na ty all time high. To by bylo s akcí Adidas všechno, pojďme se podívat na další akcie a to jsou akcie společnosti Coca-Cola společnosti Coca-Cola se obchodují na velmi, velmi důležité cenové zóně. to na rezistenci, kterou tvoří dynamická trendová čára, tvoří dynamickou rezistenci a v okamžiku, kdyby tato trendová čára byla trhem proražena, tak samozřejmě ten trh tady v té zóně nad těch 64 dolarů za akci nemá vůbec žádnou rezistenci, což znamená, mohlo by nastat... Mohl by nastat růst akcí, možná i na all-time high, možná i o něco více. Takže z toho důvodu je právě breakout této trendové čáry velmi důležitý. Na druhou stranu, pokud by došlo k zamítnutí té trendové čáry a spíše k odrazu od ní, tak ta supportní struktura tohoto uptrendu v podstatě nevykazuje žádné supporty, což je velká nevýhoda teoreticky, kdyby tady třeba nebyl ten cenový výběžek, tady to ten dlouhý knor nákupní svíčky, tak by se o nějaké intradenní supportní zóně dalo mluvit, ale v současné době tady v podstatě není nic, od čeho by se ten trh mohl opět odrážet směrem vzhůru. Což znamená, nejbližší support na akci Coca-Cola tak se nachází, řekněme, zde, okolo těch 56-57 dolarů za akci, kde je hrana nákupního gapu. Opět se nejedná o nějaký významný support, spíše takovou menší intradenní supportní zónů a ten skutečný support v případě, že dojde k odrazu od té trendové čáry, celá tady ta struktura toho knotu by byla false breakout, tak nejbližší support bude samozřejmě tato dlouhodobě rostoucí trendová čára, která se trh může odrážet a opět pokračovat brůstu. Nevýhodou té trendové čáry obecně, řekněme, tak je vlastně to, že Existuje mnoho způsobů, jak, jak lze tu trendovou čáru e, zakreslit. Já používám působ, který mě osobně dává samozřejmě o něco větší smysl, a to je, že vlastně vezmu low nějakého swingového pohybu a spojím ho s posledním low. To znamená, použiju toto a toto a nezakresluju trendovou čáru například tímto způsobem, protože většina teorie hovoří o tom, že se vezme low, vezme se první test. Uhum. první vlastně korekce, potom se zakreslí trendová čára a v tuto okamžiku by vznikla poměrně rozsáhlá oblast hodnoty, ve které se ty akcie Coca-Cola obchodují. Což není vůbec špatně, proč ne, pokud to někomu vyhovuje, má to zakreslen, ale problém je v tom, že toto low v podstatě už vůbec nemusí žádným způsobem reflektovat oblast hodnoty, která nastala teďko, anebo která bude vznikat v budoucnosti že ten trh tady udělal false breakout trendový čáry, je nám pro budoucnost v podstatě úplně jedno, nás zajímá to, jaká je oblast hodnoty v faktuálním čase a úplně ideálně v čase budoucím. Pokud bychom se měli držet opět nějakého negativního scénáře na, na akcích Coca-Cola, tak průraz pod hodnotu 52 dolarů za akci už může být poměrně výrazně negativní zprávou, protože opět v této struktuře trhu, tady v těch low, v tom volatilním trhu vlastně řekněme tak, nejbližší support je opět tohle POC, dlouhodobý okolo 46 dolarů za akci, už by znamenal samozřejmě velký propad ze 62 na 46 dolarů, to už je významný pokles. Budeme doufat, že se to nestane, že vlastně propagace této společnosti na euro ji přinese v dalších kvartálech vyšší zisky a že se třeba podaří prorazit tady tu klesající trendovou čáru, když se v podstatě ten trh dostane již definitivně do, do, do dlouhodobého uptrendu v tom, i v rámci toho, těch nižších timeframů. To by bylo s akcí všechno. Pojďme se podívat teď už na takovou specialitku, kterou jsou akcie konkrétních fotbalových klubů. Akcie fotbalových klubů je taková specialita, kterou jsem si připravil na závěr dnešního videa a právě se díváme na akcie těch největších fotbalových klubů. To znamená ticker manu, tak patří e, anglickému Manchesteru United, BVB je ticker Borussia Dortmund, no a Juventus, jak už ticker napovídá, tak je vlastně e, vývoj akcí e, italského Juventusu. Mně osobně přijde třeba zajímavé, že v roce 2020 tak došlo, řekněme, ke globálnímu propadu akcí a ten propad, hlavně v případě Juventusu, tak byl způsobený velmi zajímavou Fundamentální událostí, což byl přestup Kristiana Ronalda právě z Juventusu do Manchesteru United. A zajímavé na tom je, že ty akcie Juventusu obrovsky propadly, když to akcie Manchesteru v podstatě na tuto zprávu na uh, nereagovaly. Což je, řekněme, takový ve světě finančních instrumentů a obchodování, řekněme, normální, kdy některý uh, titul reaguje až příliš agresivně a jedný v podstatě velmi chladně. Ale právě tady tím, že ten fundamentální impuls byl takto velký a celý svět sledoval ten přestup, tak je docela zajímavý, že akcie Juventusu oslabily, asi logicky, že to akcie Manchesteru v podstatě vůbec neposílily. Jinak další zajímavostí je, že byť se jedná o akcie kotované v roce 2013, tak k dnešnímu dni jsou všechny akcie v plusu. Jo, prošly si obrovskou volatilitou, nicméně ten, kdo nakupoval na začátku kotace, tak je v zisku, což je možná překvapivý, protože se spíše jedná než o investiční aktiva, se spíše jedná o zábavu, možná nějaký jakoby myšlenkový proces v soudržnosti s tím týmem, snahu investovat do něj nebo ho podpořit spíš a ono to i vydělává peníze. Takže jenom taková zajímavost na závěr, že je možné investovat i do akcí konkrétních fotbalových klubů a pohledem na fotbalovou tématiku bych se s vámi rozloučil. Pokud se vám video líbilo, tak určitě poprosím o lajky a o, a o odebírání tohoto kanálu. No a já se budu těšit opět na viděnou v dalším videu.